Kde to vlastně jsme teďka? Jako. Tak. Vysoké Tatry. Ve Vysokých Tatrách jdeme na Hřeběnok a pak pokračujeme na Zbojnickou chatu z parkoviště, které se jmenuje No to já nevím. Prdeli. Takže jdeme takhle, nechtěl jsem být prostý hned od začátku, ale je to. No zatím to vypadá Hlásili, že bude sněžit, ale zatím nic. Ale čepici mám připravenou. něco špatně. Dobrý. No, tak mě zavolal Jura, což je kámoš, jestli nepojedeme do Tater, ne? Tak říkám, ty vole, no tak pojedem. Sice jsem ani nevěděl, kde to moc je, jakože, jak to je daleko, protože pak, když jsem zjistil, že vlastně já to mám blíž do Rakouska, tak jsem si říkal, ty vole, proč my jsme nejeli do Rakouska? Nicméně v plánu bylo to, že půjdeme na Zbojnickou chatu a okolo té Zbojnické chaty si vybereme nějaký žlaby, který budeme jezdit, a Jura vlastně mi zavolal, jestli bych do toho nechtěl jít s ním, že by to chtěl jet, ale že rád by prostě s někým, kdo s tím má trošku zkušenosti, takže jsem rád, že si vybral mě a něco jsme tam vymysleli, no. Takže byla to pecka. Hnedka první den jsme vyšli krásný velký žlab a tam pak to bylo ze zhora trošku namrzlý, takže člověk si musí dávat pozor, ale bylo to skvělý a bylo to vlastně přesně to, kvůli čemu jsme tam jeli. No. Tak, teďka budeme na Hřeběnok, sem jede zubačka z parkoviště, nějakých 200 něco vejškových. A my jsme to šli pěšo teda. Budeme pokračovat dále. Tak po 4 kilometrech a 400 metrových vejškových obráceně nazouváme a půjdeme už na lyžích. Tím paráda. Medvěda jsme nepotkali. Doufám, že ani nepotkáme. Tak. Voní mě jak kozu. Jdeme tam do toho kuloáru. Tak, dáváme mačky a jdeme dále. Není to paráda? Je to nádhera. Tak tamhle odsud, taky a teďka tamhle nahoru. Tak už jsme na finiši. Ještě nevím, jak to pojedeme dolů teda, ale bude to zajímavý. Bude to prdel. Vůbec to není prudký, ty vole. Voilà. Akorát nevím, jak to pojedeme dolů. Mě osobně to hodně překvapilo v tom, že těch možností tam bylo fakt hafo. Bylo to vlastně na začátku dubna, myslím. A bylo
bylo to skvělý, no. My jsme si to moc užili a doufám, že Jura taky, aspoň teda podle toho, co říkal, tak si to užil, stejně jako já. A jsem rád, že jsem tam mohl být s ním, protože to bylo skvělý. Jsi nervózní? Ne? Si dělám dlouho taková. Já si myslím, že to teprve přijde, až to tam budeme chtít zkusit pustit. Co jsou Goratexy, ty vole, jak hovado. To je mokrý, vole, až za týden, ty vole. Že se nerozbili hubu, vole, aby jsme vůbec zítra ještě někam šli. Však s klidem, no tak když tak to vole se suneme, jo. Co? Jo, chlapci. První 6 ne, vole, a hnedka takhle. Jo, to půjde. To je jaký prudký, vole. Jde mi to docela prudký, kámo. Ne, je to prudký. Chceš to jet? Nebo chceš to, Co? chceš to jít radši, nebo co? Ne, jakoby jít, ne, přemýšlím. Jestli z toho... Okay. Takhle. Zbytečně moc. Takže tady je to měkký vodu. Tady to půjde líp podle mě.
Kamení zvon? Aha, tady až to. Dobrý, můžeš. Jo. Jo, já jsem si sebral jenom tu pásku. Jedu, jo? Ještě jedna taková dobrá perlička vlastně, když jsme se druhý den nebo třetí den vraceli, tak já jsem zjistil, že jsem nechal, asi když jsme se vraceli, tak v půlce cesty jsem zjistil, že jsem tam nechal na chatě lano a už jsem byl nějak tak jako rozhodlej, že prostě tam pojedu v létě si ho vyzvednout. No ale když jsme přijeli až do Lookoutů, skoro 2000 výškových, nebo nevím, kolik to bylo, tak jsem zjistil, že jsem tam nechal i peněženku se všema dokladama. Takže jsem si to musel na otočku ještě vyběhnout, jakože bez lyží. A já jsem tenkrát pospíchal do Prahy, protože jsem tam jel za jednou kočkou, ne? Takže já jsem normálně bomby, úplně na plný kule běžel nahoru a pak zase dolů. Dělal jsem tam prostě, na Stravě mi to ukazovalo nějaký hodnoty jako skvělý a přiběhl jsem dolů, úplně hotovej jsem byl na kaši, protože prostě půlka z toho byla po cestě normální a půlka ve sněhu. No a přiběhl jsem do toho auta a samozřejmě trvalo to 2 hodiny nahoru dolů, což jako byl super čas, no ale volám holčině a ona mi řekla, že teda nejezdím do té Prahy, no, takže já jsem tam běžel jak blbec úplně zbytečně, takže to byla taková perla.